Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Komedii o napravení jednoho nenapravitelného bon vivána. Dramatický příběh dvou vězňů na útěku. Nebo válečné drama o statečném boji partizánů s nacisty. Ať je nebo štík, zátah, nebo stopy na sitně. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.